Dobrý den, chtěl bych vás seznámit s obsluhou přístroje A300 XP. Přístroj připojíme k síti, ruční díl držíme v ruce, anebo ho zasuneme do otvoru na straně přístroje. Přístroj zapneme, zjistíme na displeji, že máme 11 000 otáček a šipka vede vpravo, to znamená, máme pravotočivé otáčky. Tím prvním knoflíkem otáčky můžeme změnit na levotočivé, opět nám šipka ukazuje doleva. Normálně používáme pravotočivé otáčky. Zde jsou 1, 2, 3 paměti. Horní dotykový displej nebo políčko dotykové je pro zvyšování otáček až do 30 000, spodní na snižování otáček. Napravo opětně na zvyšování odsávání, horní tlačítko, snižování, spodní tlačítko, dáme řekněme 50%, což stačí pro každou pedikúru, kromě práci na patách, na hrubý kůži, kde je velká prašnost, zvedneme odsávání až třeba na 80%. Vezmeme ruční díl, nasadíme frézu na doraz, přístroj zapneme zde, vypneme zde, zapneme zde, vypneme zde, zapneme. Během práce přístroje můžete zvyšovat otáčky, snižovat otáčky, zvyšovat odsávání, snižovat odsávání. Také můžete změnit chod doleva a nebo doprava. Paměti se nastavují následovně. Teď máme 11 000 otáček, zmačkneme M1 a počkáme, až přístroj pípne. Pro další variantu práce dáme třeba 13 000 otáček, zmačkneme M2, pípnul, máme nastaveno. A pro další, řekněme 15 000, M3. A teď máme v paměti M3 15, M2 13, M1 11, což můžete později libovolně měnit. Přístroj vypneme. Zmačkneme-li prostřední tlačítko na pravé straně, tak se nám ukáže počet hodin. Zde bylo 20 hodin a to je doba, která se potom odpočítává. 19, 18, 17, 16. Měl by to být takové měřítko po 20 hodinách udělat údržbu. Člověk to dělat nemusí, ale je to jenom taková připomínka, že by se ta údržba měla dělat. Tak, co se týče údržby. Přístroj vypneme. Jako první přijde na řadu sáček. Zjistíme, jestli je plný. Když je plný, tak ho sundáme a nasadíme nový. Pozor, zde dole jsou elektrické kontakty, čili ty jsou a taky ve spodu, čili nasadíme opětně
dekl a zastrčíme ho. Nejlepší se přesvědčit, jestli není ucpaný ruční díl nebo hadice, je, když máte sáček dole, můžete ho tam i nechat, nebo když máte novej, samozřejmě zde vydezinfikovat, lehce profouknout. Když necítíte žádný odpor vzduchu, tak je ruční díl i hadice lehce průchodný a bude vám to v pořádku odsávat. Zjistíte-li při práci, že to špatně odsává, tak je to buď sáček, nebo je někde ucpaná hadice, anebo je ucpaný ruční díl. Proto zase ten samý postup, sundat sáček, přesvědčit se, lehce profouknout, když zjistíte odpor vzduchu, je ucpaná hadice, anebo je ucpaný ruční díl. Abych to zjistil, musím hadici oddělit od ručního dílu, a to následujícím způsobem. Uchopím mikromotor pevně do levé ruky a pravou rukou palec přes ten spínač a pokusím se to lehce dostat od sebe, jako kdybych to chtěl zlámat. Ale ne lámat až dolů, jenom opravdu milimetr až 1,5 mm mezeru a pak to jde normálně vytáhnout. Přesvědčím se hadice, jestli není ucpaná, podívám se, jestli není mikromotor, zjistím, že je to ucpané mezi stěnou pouzdra a mikromotorem, musím ho vyndat prstem nebo fréskou. Mikromotor vystrčím, tak, a vyndám. Vyčistím pouzdro, očistím mikromotor a uchyták kompletně a znova to do toho zasunu. Pozor, tlačte jenom v prostředku, abyste nepoškodili tu elektroniku. Tak. Hadice jsme zjistili, že je taky čistá, po případě ji zde můžeme trošku kartáčkem nebo štětečkem očistit. Hadici nasadíme opět, zjistíme, kontakty jsou na pravé straně, tady taky, a zde je drážka, kterou nasadíme do této drážky a zasuneme. Jednoduše zašuneme. Potom je třeba ještě vyčistit uchyták vevnitř. Na to máme tento malý vrtáček, který zasuneme do hlavy, držíme ji kolmo dolů a šroubujeme otáčením ven. Zase zasuneme a zase otáčením doprava a taháním za ten vyndáme zevnitř, po případy prach nebo nečistoty. A to je tak asi všechno k údržbě A300 XP. Děkuji za pozornost.